Protismyková odnímatelná zarážka je plastový výlisek opatřený suchými zipy. Je určená do kufrů automobilů, které mají svoje dno tvořené kobercovinou. Při jejím použití využijete prostor v kufru za šikmými zadními opěradly. Nejdříve dáte zarážku za šikmá zadní opěradla a pak naložíte do kufru auta zpravidla hranatá zavazadla. Do vymezeného místa zarážkou a zadním opěradlem navršíte drobné dlouhé předměty, například rohože na pláž, slunečník, potapěčské ploutve nebo výstražný trojúhelník. Zarážka se s výhodou používá ve dvojici. Zpřehledníte si obsah kufru. Věci se v kufru nepohybují. Polohy zarážek jsou libovolné. Přizpůsobíte je tvaru a druhu připravovaných věcí.